Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska bude možná trošku zvuk trošku divnější, protože nenahrávám zvuk na mobil, ale jenom na foťák, takže bude to trošku šumět, protože potřebuji mobil dneska k aplikaci. A dneska jsem tady zase s Tomem a máme tady asi snad zábavný video. Budeme se snažit říkat slova pospátku, takže nevíme, jak to úplně dopadne, ale snad dobře a nebude to nějaký úplně jako trošku ztroskotaný. Takže mám tady na mobilu té aplikaci, která mi to pak přehraje vlastně pospátku. A my tady vygenerujeme nějakých 20 slov. Srdečnost. Tons. Počkej, srdečnost. Takže son. Sone. Drs. Sone drs. Zkusíme. Srdenos. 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 Srdenos, nevím, co to bylo. Lehčí slovo, jasaň. Lehčí? Nasaj. Jasan. To je anomálie. Anomálie. E iloma. Da. E il a mu. Co? Moa. Anomálie. No a. E il loma. E il la moa. To bude blbá. To bude hrozný. Tak tohle se to hrozně nepovedlo. Sloveso. Takže sloveso. Veso. Osev. Osevols. Tak, zkusíme. Sloveso. Dobře. Já mám otec. Ceto. Ceto. Moc lehký, ne? To nevadí. Ceto. To je takový hodně tvrdý otec. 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 Inteligence. No. Teď se pozná moje inteligence. No, co se teda pozná? Inteligence. No, už je to nějaký. To já chci ty těžší, jo, už je to tady. Etznegil. Počkej. Etznegile. Tni. Tak to se taky nepovedlo. To bylo jak vymítání ďábla. Jehně. En? Hej. En hej. Bude jehně. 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 Beru bezmoc. Com z. Co m z. No. Com m z. Com z b. Co to je? Bez humus. Bez humus. Některý ty slova nám pak vycházel takový blázník. Píďalka. Akl-díp. Kde? Akl-díp. Pídlka. Pídlka? Pídlka. To nemám a věc. No. Pídlka. Žampion. Žampion. Noip. Noip máš.
Žampion. Žampion. Likér. Rékium. Rékium. Likér. Likér. Protektorát. Ojej, to bude, ale protektorát. To zase z toho něco vyleze. Tarotke. Tarotke torp. Tarotke torp. Ale jo. Mravenec. Mravenec. C. Ne. Mravenec. C. Ne. Vram. C. Ne. Vram. Jo, asi jo. Cenevram. Doufám. Marvenec. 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 Takže kremace. Kremace. Ecam. Ekr. What? To je blbost. To je těžký. Počkej, jak to patří? Tohle pospátku, nebo no, tohle? To je No, to mě to nevyšlo, no, bohužel. No, ježiš, Duní, já mám takový toto, no, pak v tom videu zase budu vypadat jako největší. Debil? No, že mám takový slovo, to je hrozný. Dunění. Jině. Nut. Jině. Nut. No, mám klíč. Čílk. Chlíšt. Chlíšt. Chlíšt, to se nebude jako úplně. Ale to fakt není už normální, co já to mám za slova. To by, no. Takže zkusím, masožravka. Ježiši. Masožravka. Akvaš, a sám. Uspěk. Co to bylo? Vasal šávka. To bylo jak nějaký terorista. Vasal šávka. To vypadá jak nějaký nalítej. Vasal šávka. Vasal šávka. Co to je? Hymna. A anma. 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 A kde bylo i? Ty se nikam vytratila. Tam je spadlo. Amna. Amam. Amam. Nerozumala. Amam. No a tohle to je teda celý video, ale vůbec nevím, jestli to bylo nějak vtipný, když tak se omlouváme a snad čekáme vám hodně kritiky. Tak snad se vám to bude líbit, protože jsme to zkusili, viděli jsme nějaký video, kde to zkoušeli. Vlastně a hodně lidí to točí, tady tu challenge. Tak jsme si řekli, že to zkusíme natočit, že to může být docela srandná, tak snad vám to přijde srandovně s mýma takovýma pokusama, a když ne, tak se nic nestane. No tak. Tam to dělal takový debilní slovo.